vole, co děláš? Dvěrka, vole. Pojď, jedeš, ale. Sama Mazda. No ty vole. Pěkný zvuk, ale vy. Ty kokot, ty vole, to snad není pravda, ty vole. Přesuneme k psychickým poruchám. Vypište do kolonky všechny závažné poruchy jako deprese, úzkost a podobně. A pane bože, co to má co dělat s mým podělaným ramenem? Časté návaly psychotického vzteku. Kliknul jsem na reklamu, přesměrovalo mě to na WhatsApp, kde jsem dostal první práci, dát like na video na TikToku a kontaktovat takzvanou recepční, která bude počítat moje zisky. Protože ministr Síkela skutečně splňuje tu podmínku Fialovy vlády a Evropské unie na jedničku, to znamená... Rocková klasika na rádiu Beat. Lidi,
Vy nežijete, vy žijete v nějaký bublině jiné, nebo je bublina vaše, naše bublina, já myslím, že Facebook máme všichni, nebo Instagram. Londýnské bulvy posunula na 10. místo světového žebříčku. Kdyby byla dvojka pořadí WT. No ty si koko. No klikej ty kokoté vole. David Gilmore, skupina Pink Floyd na beatu. To bylo zdrojživě, Futurum na beatu 10 v reálném čase. Dodal bych tomu jednu zajímavost. Takové malé knížice, kterou jsem náhodou sehnal v kariátě. Kdyby neměl zalepený okna, tak by viděl. Je uveden. Voda učí, poučí.